Bacha, byla tu mě se tam přiblížil. Bacha, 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 tu jde. Pozor. Někde tu je, někde tu je. Já jsem připraven. Jak to zavřel? To si děláš srandu, ne? Přišel z našeho videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu s Kabubem. A dobrý den. Dneska tady máme další Granny, kde tady začínáme tam, kde jsme skončili minule. Dneska budeme zase procházet dalších 5 dnů, teda budeme muset přežít u Granny. Jsi na to připravený, Kabume? Ano. Jo. Já jsem na to připravený. Oh, počkej, tady mám nějaký zvuky, počkej, mě to tady, no, mi to minule nefungovalo, ty zvuky, že tak mi to tady funguje nějaký cvrčci tady, no, co to je? To je pravda, no, že jako ty si tady minulé zvuky neměl, já už ty zvuky taky, já už je mám podruhý, že jo, ale i tak, dneska budeme pokračovat zase znova. Minule jsme teda prošustrovali trošičku jako tu Granny, že jsme tam celý ten barák procházeli, zjistili jsme nějaký novinky, kudy a kam můžeme už procházet, takže něco plus minus víme, takže se na to hodí zvědavej. A... Jo, ty jsi prošustroval, jo? Ty jsi debil. Ale ona to mluví, hide and seek, ale já jsem to slyšel. Vůbec se mi nechoď, bože můj, ok, no nic jsme, nebudeme to řešit lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte, že tady ještě bude 800 likeů, bude to úžasný. Minulý díl se vám líbil, jsme za to moc rádi a jdem se do toho pořádně vrnout. A nevím konkrétně, kam bychom měli momentálně jít, Kabume, aby nás to teda portlo. Ono nás to má portnout? I need a different route, the road is blocked. Hele, tak musíme jít asi tudy. Kudy? Tady za tebou jsem. Jo? Já ani nevím, tady tudy já jsem předtím nešel. Ty jsi šat. Oh! Já jsem se, jak to zavřeli se ty... No, ty dveře, Kabu se ječkou, tady trošičku tady lagnul, ale nevadí, v pohodě, už by to mělo být snad v cajku, ale... Tohle to bylo pěkně. Jo, ty dveře se za... Kamu, už zase se tady, co? Já slyším ty zvuky úplně, co? Ty cvrčci mě serou, ty. Kámo, pojď sem. Tady je automatizovaný. Koukej se tam tím směrem. Co? Ale bude přilítne, ne? No, ty jsi blbej, já jsem stoupnul a ona mi lítla přímo do mě. Já jsem se opelek. Čučela, další a znova. Dobré, hej, pokračujeme dál, Sky, musíme se dostat teda dál, jo, vám by nás to nemělo teda... Co? Kámo? Co to je za zvuk? Hej, vole, tady! Vole, je tady vedle mě, co to je? No. Dobře? Já jsem se lekl, ona zmizela. Ona zmizela, no. A tady tam cesta dál nevede někam, že jo? Nevede to nikam, no, a já jsem jí sebral armor. Je to portlo někam, je to někam portlo. Když seš u mě furt, co děláš? Teď, je! No jsem, vždycky se mi zatmí před očima a no je mrtvo a no je, pak se portnu u tebe a bum, Já jsem tý mrtvole, už zase tady. Ty vole, co selek, můžeš prosím tě přestat? Já se to nebojím. Ano tak, když už Maria, tak prostě nějaký ten menší prančík, že jo? Však to znáš. I can go back, jo, aha. Později sebral armor, vůbec to nedělej. Neber si to na sebe, ty nás bude pro nás... Ale prdlajs, nebude pro nás sledovat, to prostě normálně, jsme jsem si sebral armor a... Počkej, dejte schválně, zkusíme to tady přeskákat, schválně sport, nedostaneme se tam. Hele, ale pozor jo, máme poslední den jakoby jo, jsme v posledním dnu, jako ona nás pak zabije. Ne, já mám takový jenom, že my jsme to spíš nějak jakože bugli momentálně, protože my jsme to předtím hráli a ono nás to automaticky portlo a my jakože teďko pokračujeme jakoby dál v té mapě, tak asi evidentně to nebude fungovat tak, jak by mělo, tak já to koukám. No my jsme se měli dostat ven a jsme venku právě. Pojď sem, Kabube. Asi jsme to fakt jako bugli. Lidi, dejte nám minutku, já znova načtu tu mapu a hned jsme zpátky. Rozbil si to, no, prostě. Tak jo, jsme konečně teda tady a dáme tam tohle poslední voko a tím pádem by se nám to teda mělo spustit, takže počkej, to tam nemůžu hodit. Tak, a my do toho teda musíme... Já už tam jdu. Jo, tak tam běž, game loading, please wait. OK, super. Tak a počkej, my tady dokonce máme i nějaký story. Prej, to bylo blízko, to bylo sklo, tak to mám přeložit, boha. It was almost crashed by sending a husband and family, what the fuck, nevím. Nicméně tady by nás to teda mělo nějak snad... portnout někam, nevím, co mi teda kam. Jo, pozor, tady máme ten Rotten Flash, chceš ho? Jo, a já si myslím, že to jako budeme třeba od znova, jako ne? No, toho to je úplně, jakoby, že to je od znova. Neboj se, ono nás to jako neportne. Ono nás to portne, ale počkej, schvál, pod za mnou, ono nás to možná portne, když půjdeme tudy, hele. Tady bude samozřejmě, že jo, ta, ano, ano, mrtvolka, a když půjdeš tam, tak bychom měli být. A že to portne kam. A bude bu. No, jsme tady zase na stejný. Jo! Kámo, jak se to otočilo, je prostě totální hnus tohleto. Počkej, nebo máme... Kámo. Co je? Ne, to je ta klasika, co bylo předtím. Jenom nevím, jak se prostě máme dostat dál, no. I need a different route, the road is blocked. Pojď se, kámo, tam tady nemáme vůbec chodit právě. Ne? Tady vám mi to prostě teďko napsal, že prostě potřebujeme jinou cestu, ale my když jdeme tady... Už je to portlo. Jo, mě taky, a někam, já nevím kam. Dej jedna, je to tady, no, takže to... konečně máme den první, paráda. Takže, máme teda 5 dnů a jdeme teda za to znova. Co je teda tady s tou vázou, by mě zajímalo. To jsme už řešili minule, to ne? Musíme se dostat tam, kde jsme skončili minule, pojď. Hele, počkej, tady mám note, jo, to jsme řešili minule, jasně. A tady se můžeme teda schovat, to počkej, já vím co, ne, pojď za mnou, Kabube, pojď za mnou. Tady bylo poházený maso, už jdu. My když jsme šli tady tudy, nebo my jsme tady tudy jakoby nešli. My jsme se tam jenom koukli, my když můžeme jít tady tudy, můžeme teda procházet tím shiftem, myslím, že ne? Jo, no. Tady možná taky můžeme procházet, tady jsme nebyli. Ne, protože mě napadlo, že to nejde pryč. Pacha, zvuk jsem slyšel, kam to, co to je, jako je tohle. Nevím, ale je tady nějaký tlačítko. Slyšel jsi to? Já ho máčknu, co to udělalo? Je, pacha, tajná cesta, pojď. A jo? Tedy? Kámo, pojď, co? Seber to, flákni do toho, seber to všechno. Slyšíš to? Mám nějakého medvídka, jako. Tedy, ne, tady není medvídek, to je... You may summon someone you know. Počkej, pošli mi to, hoď mi toho medvídka, ne to maso. Ukaž to, počkej, tedy, hele, nevím, třeba toho medvídka máme někam hodit, jo, třeba ho máme někam dát. Ale kam? Já právě nevím. Hele, a uděláme to jednoduše, Kabube, počkej, zůstaň tady, uděláme to jednoduše, protože vím, že minule, když jsme chcípli, tak nám jakoby snad všechny věci vypadly z inventáře, tak tady nastavíme. Game rule, keep inventory true, jo. Sorry, i do takových menší v uvozovkách cheatování, ale aspoň nepřijdeme o všechny věci, které prostě my tady seženeme, protože pak je nemůžeme najít. A nemůžeme v podstatě tu hru dohrát. Takže... Ono by to chtělo, tu kuši by to chtělo. No tu by to chtělo na 100% a my potom můžeme tím pádem tady tyhle projektily střílet. Hele, baterka, mám baterku, above the main door. Taky vím, jo, tady je to ten, co já mu vezmu tu tuniku jeho. A teď to, tady by to, jo, no, tady jsou ty dveře. Jo, na druhou stranu. Jo, přesně tak, tady tudy můžeme jít. Tady ten papoušek, já ho zabiju. A vy jste, já vím, že lidi nějaký psali, snad nějaký, ono to ani zabít, myslím, že nejde. Myslím, že právě, že některý lidi mi právě psali nějaký kód, ale právě jde o to, že my ten kód musíme snad nejdřív najít. Něco tady v té vodě? Ne, tam jsme byli. Tady třeba to taky jako otevřený není, jo. Počkej, já tam nedošel přes tohleto, abych se tam podíval. Počkej, pojď sem. Jasně, my potřebujeme kuši. Když půjdeš dolů, Kabume, pojď sem. My potřebujeme... Ukáž, už jdu. Když budeme mít tu kuši, tak my si tam můžeme otevřít ty dveře tím, že my tady to vystřelíme tady tou děurou, čuž na tohle. Tady máme děuru a tam je tlačítko, takže my když to... No já jsem tady máčknu normálně. Aha, ty tam došáhneš? No, hele. Pozor, akorát pust mě, jdem tam, počkej, tak jo. Zmáčkni to, drž to, ještě zmáčkni to. Dobrý, tady moc se nedošáneš, no. Jsem tady, takže otevři mi to teď. On v podstatě tady někomu není o co stát už, jakoby, jo, tady já jsem sebral 2 věci. Počkej. No to je pressure plate, nebo co to je, ne? A to našlapný. Hele, freeze trap. Jo, no, to je našlapný a teď vezmeme tu kuši, že jo? No, ne, to je trapka, to je past pro Granny. Tady je to napsáno, že na 60 sekund jí zastaví a ona bude... Granny will freeze to death? Ne! Když na to stoupne, tak Granny umře. Že umře, že jí to zmrazí na smrt. Nebo možná jenom na 60 sekund jí to zmrazí na smrt a potom bude zase venku. Ale jinak získal jsem, to ti řeknu, získal jsem kladívko. k čemu? Koukej, mám kladívko a je na tom napsáno, že to kladívko prej můžeme zničit, můžeme tím zničit ty signy. Víš, co myslím, co jsou signy? Jo, signy, to jsou mříže, ne? Ne, no prostě jak na to můžeš psát jednou, že já nevím jak to... Tabulka taková ta. Jo, tak pojď, tak to znič, tady znič, tady jo, jsou tabulky, tady tam je další cest. Co je tady přesně, tak tam ty tabulky zničíme a můžeme se třeba někam jinam dostat, no, to bude zajímavé. Jo, tak pojď. Pomalu, tak. Tady znič ty signy. Jo, vidíš to. Tak. Paráda. A to... Už to nejde tam jít? Jo, aha, shiftem. Co je v tom je? To? Speciální klíč, jo, koukněme, podívej se na to. Special key, I'm for somewhere. O což to bude... No ta kuše, kde je ta kuše? Tady nahoru, počkej, aby tam nebyla Granny! Ty, já jsem se tě lek, ty vole! Což digeš? Ok, tady. Počkej, zkusíme to. Ne, nejde to. A nejde to ani položit na zem, jako? Ne. Ani do toho bouchnout nějak? Ani k tomu nic hodit takhle, nejde to. Evidentně to tady k tomu nejde, určitě to půjde k něčemu, ale nevím k čemu. Tady nahoře budou signy, ještě jsou jedny. Já si taky myslím, že tady něco bude, počkej, ale pomalu jo, když tak prostě má klidně i shiftuj nebo takhle, protože ono to moje možná no, lepší, jestli náhodou voda, jakoby... Ne to, běž první bude. No. Mě by celkem zajímalo, jestli tam třeba jako nebude, jo, a pak najednou tady prostě Kabuma vyskočí, už to totálně vidím. Ty, já jsem se lek. Co tam je? Tam jenom mluví, jako jo, jestli chci hrát hide and seek, jo, a počkej, a sidy tady jsou, hele, dobrý. Large česka nic, ale hele. Kámo. Tady je trapdoor, jo. Co? Ty vole, co? Tam co? Mám takový blbej dom, že tam je hrob. Slyšíš to? Jo, to je hrob, no, nebo postel. To je posílka, kámo. Běž tam, Kabube. Tady... Ah, to jsem se dělek! Prosím tě, můžeš přestat? Já, tady je nějaký tlačítko, jo, já mám strach, že mi to tu zavřel. I need... cutting plier, co to je? Co tam je? Cutting pliers, no. Jo, počkej, takže ono potřebuje nějaký ty... nějaký... Jak to říct, já bych tam řekl, že jako nějaký nůžky, který prostě... Bacha, podle mě potřebuje nějaký nůžky na to, aby jsme... Počkej, kámo. A kam vede tohleto jako? Pojď sem, Kabume. Je! Jo, bacha! Co to je? Pojď sem, bacha, jo, jsem tady byl ten a já jsem na něj šlápnul a vrátil jsem se zpátky, ono se to propadlo dolů, jo, a nevím, kam to vede. Dobře. A nemáš tam něco dát? Nemůžeš tam něco dát? Jako právě... No to vede dolů, jako, tam je nějaký koberec dole. Jo, takhle. Hele, počkej, já ti chci říct, že pojď sem, já ti chci něco ukázat. Tady, když se koukneš, já třeba nemůžu ani skákat, jo, ale vidíš tam, že tam je... Hopper, nebo hopper. Je tam hopper, právě, o to jde, že jako, proč tam sakra je hopper? Hele, budeme muset jít, kam budeme asi dolů. Znič ty signy, ne? Chceš? Dobrý, ale nic jsme si tím nepomohli, teda ti řeknu. Hele, tak pojď, jdeme dál. Jdeme tam dolů, zkusíme tam spadnout? Ne, to bych radši neskoušel, protože ono jí to právě myslím, že přiláká, kámo. Kámo, počkej. Hele, proč mám endrůl v tomhle? Co to je? Wooden planky, mám dva takové. Can be placed on wooden planks? Nevím, teď jsem to v inventáři jsem to měl. Tak to vůbec teda jako nechápu, k čemu to je teda, abych se přiznal. Hele, potej no, tam jsme ještě nebyli. Tady, no, sem tam vedou ta cesta, to co se propadlo. Jasně. Bacha, tady je tato no, co to dělá? Nic, to je prostě jen tlačítko, ne? Hele, klíč! Wow. Kde? Mám klíč. Máš klíč? Aha. Co jo? Hopru? Weapon key, se jmenuje, takže to bude na tu, jak se to jmenuje, no na tu kuši. Jo, ne, nebo to nebude, jo, bude to na tu kuši, jdem k té kuši, ale počkej, teď jsme to sebrali a ona půjde po nás. A kudy to bylo k té kuši, tudy, že jo? Jo, tudy, počkej, tady máme ty tranquilizer, co to je, tady ty věci, to se vezmu. To je prostě, jo. Lidi občas jako to tady fakt děsivé, teda vám řeknu jako. Tady je ta kuše, pojď. Jo. Jde to? Crossbow, já, počkej, ještě to otevři. Jo, jako s tím, že to jako mám, tak to... Mám jí crossbow a mám jí tyhle ty. A tím se střílí, ne? Tím dá ti hodě. O, díky. A máš i ty náboje? Mám 2, no. No tak dobrý, nice, aspoň já máme 7 tím pádem. No a k čemu to potřebujeme? No, možná proti ní, počkej, nebo já nevím. Je možný, no, že ji třeba tím nepotřebujeme to k tomu tlačítku nahoře, jak jsme to tam měli? Ne, to bylo dole, to jsem si právě myslel dole. Ale počkej, my jsme ještě vlastně nešli tady dole, hele. My jsme ještě nešli, no, tudy. Tam jsme ji potkali minule, no. No, musíme pomalu, teďko fakt pomalu, kámo. Tady hezky pomalu. Tady, hele, co to jsou? Jsou to cedulky, nebo to je dřevo? To je dřevo, ale počkej, to můžeme ti dát na to ty enderrody, ne? Tak je tam dej. Aha, světlo. Ale... Počkej, pojď pomalu. Divný, teda zvláštní, kámo. A tady je, bacha, je tam. Je tam, jde po nás, dobře, počkej, takže mám zkusit po ní vystřelit? Zkus, no. Tak pojď, ty pipino. Ha? Cože? Ne, jednu minutu je mrtvá. Dobrý. Pojď, sbírej, všechno sbírej, kámo. Hele, tady je cesta, pojď. Jo, počkej, já jsem ještě kouknul, jsem si tady náhodou. Ještě můžeme jít dolů. Kámo, tady je auto. Kam dolů? WTF? Pojď tady, koukej. Co? Tady se můžeme schovat, jasný. Tady je auto, garáž. Hele. Podívej se, garáž. Ale jsme přití, no. Dobře, hele, tady máme další. Pojď, tam je tajná místnost. Počkej, jo, mi řekni, co je tohleto. Tím jsme to jako... Tady se něco žhaví. To je sauna! No, výborně, tak pojď. Jdeme nahoru. A zpátky, pojď zpátky. Tady tudy? Kde seš? A tady, no. Tady nějaká knížka. Co to je? Nevím, co to je? iFilet, přečti to. Jo, a někdo, kdo teda tady už taky byl, ale evidentně chcípnul. Takže pozor, Kabu. Už je možný, že tady už někde bude, jo? Pozor na to. Tady už jsme venku skoro, bych řekl. Jo, tady jsme venku. Jo. Tady jsme nebyli a tady si dávej pozor, protože jsme se tady někdy tehdy propadli, jo? Jo, a bacha na tu trapku. To je pravda, možná to bude ta trapka, kámo. Co to je? Hele, tady je počka. Kámo, já jsem sel. Jo, to je guillotina, tady na tom nás vlastně předtím nás na tom zabila. Jo, to je guillotina, no. Kámo, dobře. Tady se padá dolů, jo, bacha, jo. Tady je tlačítko. Je to portlo dovnitř, tlačítko a portlo dovnitř. Počkej, tlačítko a portlo mě ven, jsem venku, nemačkej na to. No jo, ale jaký máme teda dostat, ty kráso? Tady jsou dveře, že jo? Ale jo, ty nejdou otevřít, musíme tím tlačítkem, že jo? Tím tlačítkem jdeme, pojď. Tam nechoď, to se propadneme dolů. No jasně, to chápu, no. Tady se propadneš dolů, ale vidíš to? Je to dole. Jo. Ale jde to jak? Hele, počkej, tak jdeme na to, jo? Tak jo, hele. Kurník, to jsem nechtěl. Ne, já jsem vystřelil do háje. Dobře? Pozor! Ty vole, co se lek? Já jsem jí trefil, ale no pozor, ona je mrtvá. Ona je teďko zase na 1 minutu mrtvá, tím pádem máme 90... No, máme 90 sekund, nebo ne? 60. No, 60, sorry, ne 90. Máme, no, ale když začal jde, tak nevím. Jsme tady, no právě, když to začíná znova, tak taky nevím teda, no. Tady jsme, jo, tady se tím tlačítkem portuješ, jo, pojď sem, tady jsme byli, tady nás zabila teď. Hele, tady máš náboj. Jo, díky. A co tohle je za knížku tady, máš knížku, že jo, hele. Koukni na to. A to mi book, I may show you someone. Divný. Hele, počkej, tady jsme ještě nebyli. Na tu knížku vem. Hele, cutting pliers, to jsme potřebovali. Jo, to je to, no to jsou ty, ne, tady máš tu knížku. To je na ty... Hele, tady jsou sušenky 2, no taky ti je dám. Jo, proč mi to vždy dodáváš? No takže když to natáčíš, jo, tak to, no, takhle, dobře. Hele, ještě se můžeme dost... Bacha, byla tu, mě se tam přiblížil, bacha, tu někde. Pozor. Někde tu je. Já jsem připraven. Jak to zavřel? To si děláš srandu, ne? Bacha, tady je, pojď zabít, tady je. Jdu. Bacha, to si děláš. Ale já jí trefil, kámo. Jo, dobrý, je zase na minutu v hajzlu. Ale máme třetí den už, jo, lidi, pozor. No, máme, dobrý. Máme třetí den, takže počkej, pojďme nahoru. Máme ty nůžky. Takže pojď nahoru rychle. Jo, nahoře to bylo, viď? Aha, pojď za mnou. Dobrý. I need cutting players, pojď, nebo buď radši venku, jo, kdyby nás to tady zavřelo radši, jo. No pojď, jo, budeme tu oba dva, pojď. Čekaj, mám. Trochu se to rozbít. Tím můžu zničit button, aha, počkej, tak. Jo, co to je? Playhouse key. Dobře, máme klíč k nějakému playhouseu, takže... Co? To bude barák, kámo, to bude barák jiný. Ale jo, playhouse, počkej, hele. Unlock those things in the backyard. Jedno, a má to nějaký tohle, přečti si to, no. Ukaž to, ukaž nějaký klíček, playhouse key. Unlock those things at the backyard. Já nevím, kde je backyard, ale určitě nějaký věci tím můžeme odemknout, takže můžeme už zase jít možná dál. Pojďme to, dej mi to, to je moje. No tak na, dej si to vem. Já jsem si to vzal, já jsem to ukradl. Playhouse key. Ty jsi to ukradl. Počkej. Cambreak. Hele, cambreak, oak fence, to tě můžeš rozbít, že jo? Čím? No tady to píše. Cambreak, oak fence. Dobře. Takže to je tohleto. Ne? Hele, budu ti ukázat, tam vidíš ty, vidíš ten, ty dveře? Tak tam se teda můžeme snad dostat, jo, možná tím. Je tady. Jo no, macha, zabij. Jak jsem jí zabil! A voda. To není možný, lidi, to se nějak seká, dobrý. Je to v pohodě už, hele, máme tady den čtvrtý. Kabume, máme poslední dva dny na to, aby jsme to dali. Jo, to dáme, pojď to zvládneme, poslední 2 dny, čtvrtý den máme, to zvládneme. Počkej. Nebo počkej, nebo můžu tady tím taky zrušit. A já to nemůžu zničit, vydrž, bacha. Ukaž. Ne. Tak to přejdeme, pojď, a rychle zdrhneme. Přejdeme to a rychle zdrhneme. Já bych nejradši šel tamhle přes to, ale... Ale to nic neumí to tlačítko, viď? Co to bylo? No něco se stalo. Ale kde? Tady je meloun, to my nechcem. Meloun? I need cutting players, dělej! Musí to zničit. Kde? To chce. No to tlačítko. Jo, tady. Počkej, no jo vlastně. Kurník! Co to zvoní? No tak už je to, už bude. Je tady! Dívej! Výborně. Dobrý. Já jsem jí praštil taky, tím klíčem jde praštit. Dobrý. Je, minuta, je to v pohodě, hele, šup, znič to. Tak. A co? Promiň. Já nevím. Tady dolů, jít, že jo. Tady zavřu tam. Jo, a pojď tady k tomu autu zkusím dejít. No, pojď schválit, nebo počkej, kde seš? Jo, nebo počkej, jdu k tomu autu dolů. Možná se na mě portí. K tomu autu? Myslíš tam? Já jsem tě viděl, já jdu k tomu autu. Já jdu právě zkusit ven, protože tam přece psali nějaký jakože něco backyard, jo, takže jsem právě šel ven. Co to znamená backyard, tušíš? No to by mohlo být... Vím, pojď za mnou, počkej, já tě portnu, jo? Já už jdu, já už jsem tady, nahoře. Dobře, protože tady myslím, že bude ten klíč a jestli si to zmáčknem, tak je možný, že se odsud dostaneme. Pojď sem, dej toto. Ne? Takže to nejde. Ne. Doháje, tak já nevím. Nebo tady? Tady jsou nějaký dveře, hele. Nemůžeš to tím zničit? No tím to můžu zničit, no. Oh. To je ten klíč. Je to portlo. Ty to portlo? Mně ne. Tebe ne? Tak se porti na mě. Až teď. Aha, je tu, mě to přiblížilo sem. Je tu někde. Ne, tu máme nějaký efekt na sobě, my jsme se jako dostali dovnitř. A tady je nějaký klíč, vidíš to, ten červený? Ukaž to, co to je za klíč? Ježišmarja, to je hnusný, jak je to přiblížený. V kovadlině je zdeně. Jo. To je hnusný, jak je to přiblížený, to je hnus. Co tu jako máme dělat? Já nevím, tady ten klíč musíme nějak sebrat, ale řekni mi sakra jak? Tam něco bliká. V těch kovadlinách nic není schovanýho? No nepřijde mi. Já třeba jako do nich ani nemůžu kouknout, jo? Ne, já jo. Nebo tady jako do nějakých, no. Jo, do nějakých. Hej, to je divný lidi. Nebo... Nemůžeš to něčím ještě zničit? Nemůžeš tím ničit... Nějaké sklo? No, to... Weapons kabinet, to taky ne. Item frame, to taky ne. Hej, to je divný prostě. Tak potom mám tady nějakou tu baterku, ale to taky prostě k ničemu není zatím. Hele, tak já nevím. A to je celkem jako dost divný, vám řeknu. To bude něco a v tom něco bude, hele. Počkej, co se stane, zpátky, no? Portlo mi to zpátky. To je taky, no. Něco ještě... Co máš v ruce? No to je ta baterka nějaká, já nevím k čemu je. Něco prej above the main door. Je... Hele, teď jdu zpátky, tak už dám ten efekt, když jsem zpátky, jo, přiblížený. No, protože ho mám já. Jo? Jo, já ho mám já. To je pistol, hele, to je pistol podle mě. Není tam nějaký tlačítko někde? Nebo je to něco, to je něco s tím ptákem? Hele, nebo je to něco s tím ptákem? To možný bude, no, ale jakoby... A co s tím ptákem máme dělat, jako? Právě to já vůbec nevím. To je divný dohaje. A furt tady toto nemůžeme otevřít. Podle mě ten dole, ten klíč, je právě tady k tomuhle tomu, že bychom se mohli už teda snad dostat jakoby prostě někam jinam. Zkus máčknout to tlačítko, co je tam venku, já tady budu vevnitř. Zmáčknul jsem, nic. Ještě jednou. Počkej. Se zpátky ven. Minutku. No. Nic to nedělá. To je divný. Zvláštní je to, no. A co ta páčka tady dole? To jsem zkoušel. Počkej, já mám zase slowness. Zkus to máčku, už tady budu dole já. Já jsem to zkoušel. No podle mě to dělá něco s tím pistonem, ale... No musíme prostě přijít na to, jakoby, jaký piston. Hele, vrať se zpátky, já mám furt ten efekt, když tam seš. Dobrý. Jo, no, jsem tady. Hele, půjdeme ještě zpátky. Pojď za mnou. Počkej, já tady nechci přilákat ty. Rozhodně tady bude za chviličku teda ta Granny, hej, někde tady určitě bude. Ale počkej, vlastně tohle to můžu taky tím ne, nemůžu. Jako pozor, my jsme v podstatě nepřišli ani, ne? Tyhle ty dveře ještě jsme nepřišli. Je, ona je tady, pozor. Jo, ty se sportnul, ty se sportnul dovnitř. Běž pryč. Dobrý. Jo, Granny je mrtvá, dobrý, jsem vevnitř za tebou. Na minutu, já jsem vevnitř taky teda. No, tak tady musí být něco, ještě musíme... Něco musíme najít, něco tady prostě musí být, lidi. Tyhle ty dveře, kam se portujou? Něco v kuchyni? Co to je? End crystal, aha, ok. Ty krásu, něco tady musí být, tady item hopper, to ne. Schválně, pojď nahoru. Jo, ještě něco nahoře by mohlo být. Tady je nějaká ta váza, já ji teďko nemůžu ani zničit, což je zvláštní. Ty kráso... Taky jsem ji nemohl předtím zničit. A podle mě počkej. Tady ještě teda ten papoušek, já nevím, s tím papouškem taky je celkem záhada. Co s ním, viď? Právě. Co sakra s tím papouchem, proč tady ten papouch je, má nějaký kód prostě, ale... Kde seš, jak se tam dostal k němu dolů, tomu papouchovi? Počkej. Nechci hrát hide and seek. To ti stačí? Ne, nestačí ti to. To je prostě divný. Hele, lidi, já myslím, že bychom to tady možná mohli asi dneska ukončit, protože momentálně jsme teda úplně totálně jsme mimo. Napište nám ještě tak do komentářů, co si myslíte, že bychom měli dál zkusit. Tady z těch věcí, protože já vůbec třeba jako nevím, co bychom měli teďko dělat. Tady jsme bezradní už jako docela. Ten pták tady prostě furt neustále je, to fakt jako nechápu. Mám tady nějaký special key, nějaký I'm for somewhere, ale prostě kde? Nevím, jo. Já mám taky jako nějaký takovýhle věci, jo, ale... Ještě... se dostal k tomu ptáku, prosím tě, já se tam nemůžu dostat k tomu ptáku. Mně ještě něco napadlo, tak jako, že jedna věc, takže lidi, dejte mi minutku, já jenom něco zkusím rychle. Počkej, já se rychlostí dostanu tam, co jsi byl ty. Protože já mám ještě nějaký klíč, který je od něčeho, prej. Já mám taky ten zelený, playhouse key. Já mám ten fialový jeden ještě, počkej. No lidi, jsem teda tady. Mně ještě jen napadlo to, že bych možná vzal tady tohleto, protože to je prej nějaký special key. Ale nemůžu s tím teda taky dělat nic, což je teda prostě na prd. Takže, OK. Lidi, já to tady tím pádem asi dneska ukončím, doufám, že se vám videjko líbilo, pochoďte like a my se uvidíme, když tak někdy příště zase znova u Granny, kde snad možná tu mapu už dohrajeme, ale vůbec to tady třeba nevím, co teď máme jakoby dát dělat, budu se asi muset pát na nějaký videjko nebo uvidíme, ale příště už to se dokážem, takže asi tak, uvidíme se někdy příště, se uvidíme, zatím se jde, čus! Čus!